víc než 2000 tun munice, třeba dělostřeleckých granátů nebo raketového paliva. S tímhle arzenálem doslova za domy museli žít obyvatelé téhle obce na pomezí Čech a Moravy. Dneškem to ale pro ně končí. Dobrý den z Květné. Poslední zbraně a výbušniny opustí zdejší muniční sklad právě dnes. Kamiony už jsou uvnitř. Před branou je pro změnu kolega Erik Kneifl, který situaci v Květné dlouhodobě sleduje. Eriku, zdravím tě. Kolik toho ještě zbývá odvést a o jaký materiál konkrétně se jedná? Všechny tři kamiony opustily muniční sklad v Květné v 10:30 dopoledne. Skutečně jednalo se o poslední munici, která patřila soukromým společnostem. Mělo by se jednat podle našich informací o dělostřelecké granáty ráže 152 mm, které jsou určené do samohybné houfnice Dana. Uvnitř skladu naopak zůstane materiál, který patří vojenskému technickému ústavu. Munici postupně během několika měsíců odvezlo téměř 400 kamionů. Celkem tady bylo uskladněno víc než 5000 tun munice, vojenského materiálu a také například raketové palivo. A prosím, popiš ještě, jak konkrétně odvoz munice probíhá. Munici hned brzy ráno naložili zaměstnanci muničního skladu na kamiony. Kamiony potom prošly krátkou kontrolou zabezpečení, uložení toho materiálu. Samozřejmě bylo nutné také vyřídit průvodní dokumenty k převozu této munice. No a samotný převoz je na utajované místo. Zatím nebylo zveřejněno, kam tato munice putuje, a to z bezpečnostních důvodů. Eriku, já ti prozatím děkuji. Ještě se ale k tobě vrátíme. Nejdřív ale krátký pohled do historie. Pozornost se sem na Květnou zaměřila ve chvíli, kdy došlo ke dvěma explozím v muničním skladu ve zhruba 200 km vzdálených Vrběticích. Munici, kterou tehdy exploze nerozmetali po okolí, převezli hasiči speciálními auty právě sem. A vydržela tady déle, než se původně plánovalo. Munice soukromých firem se do přísně střeženého areálu v Květné začala navážet na jaře 2015. 17 celkem 20 skladů zaplnilo 180 tun raketového paliva, 1800 tun dělostřeleckých granátů a 120 tun dalších výbušnin. Sklad v Květné patří ministerstvu obrany. Munici tam skladovaly hlavně firmy Imex Group a bulharské Emko. Armáda měla vyklizený sklad převzít už v polovině roku 2016. Dokud v něm ale byla munice soukromníků, možné to nebylo. Ještě loni armáda předpokládala, že bude areál vyklizený do listopadu. Podle nařízení vlády měly firmy munici odvést nejpozději do konce roku 2017. Jenže zákon neupravuje, jak dlouho může evakuace výbušnin trvat. Neřeší ani případné sankce. Všechno tak vlastně záviselo na ochotě soukromých firem. A těm se díky tomu podařilo posouvat termín vyklízení skladu o více než 2 roky. Soukromé firmy, které odmítají vyklidit sklady, bezmocná armáda. Další otázka pro Erika Kneifla. Eriku, jak tehdy společnosti zdůvodňovaly, že neodváží z Květné munici podle plánu? Vyklízení areálu trvalo téměř jeden rok. Byla tady uskladněná i munice, kterou české zbrojařské firmy prodaly svým zákazníkům, klientům, tedy zahraničním společnostem. Právě tyto firmy si údajně musely vyřídit potřebná povolení a proto se vyskladnění munice zdrželo. Tady v Květné je celkem 32 skladů. Už teď areál prochází jakousi modernizací. Má celkem 160 hektarů, je tady víc než 15,5 tisíce metrů čtverečních skladovacích ploch. Tři sklady budou v budoucnu sloužit také složkám integrovaného záchranného systému, který je bude používat jako záložní nebo pohotovostní, a to pro případ zabavení nějaké munice, anebo také v případě havárie v jiném muničním skladu.
Kolik munice se v Česku aktuálně skladuje, to je tajná informace. Místa ale známá jsou. Třeba armáda využívá 7 muničních skladů. Ten hlavní a největší je v nedalekém Týništi nad Orlicí. A se mnou už je tu teď starosta Květné, pan Petr Škvařil. Pane starosto, dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, je ten odvoz munice toho posledního vojenského materiálu z vašeho muničního skladu pro místní takovou událostí? Jak to vnímají místní lidi? Tak naši lidé to zřejmě asi moc nevnímají. Pro mě jako starostu zastupitelstvo je důležité, že slib, který byl dán před 4 lety, je splněn. A vlastně pro Květnou se otevírá nová historie fungování muničního skladu v tom režimu, jaký byl dřív. Když se podíváme na historii té munice, která se teď odváží, jak lidé vnímali, když sem byla transportována z Vrbětic? Tak kdyby nebylo toho druhého výbuchu, tak by vlastně to nebylo nějak moc vnímáno, nějak dramaticky. Protože tady jsou desetiletí zkušenosti s municí, která když je bezpečně s ní zacházeno, tak nic nedělá. Ale v té době byla dramatická situace s Vrběticemi, tak to bylo trochu jiné. Už jsme to říkali, pro lidi tady v Květné vlastně všechno začalo na jaře 2015. Jejich obavy ale pramenily z události, ke které došlo ještě o pár měsíců dřív. A nemohlo ji přehlédnout téměř nikdo. 16. října 2014. Na místo kohoutů probudila obyvatele Vrbětic mohutná exploze. Ve skladu číslo 16 leželo na 50 tun munice. Výbuch je rozmetal až na vzdálenost 800 metrů. Ihned začala evakuace lidí z blízkých domů. Za zvuku náhodných výbuchů prozkoumávali pyrotechnici areál celé týdny. 30. listopadu policie oznámila, že jsou přístupové cesty čisté. 3 dny na to přišel druhý výbuch. Sklad číslo 12 obsahoval dalších 13 tun výbušniny. Všechno začalo na novo. S odvozem munice do Květné mohli hasiči začít až v březnu následujícího roku. A ani ve Vrběticích nemají tamní obyvatelé pořád ještě klid. Prohledávání míst explozí stále probíhá. Před časem se alespoň do některých lokalit ale mohli znovu vypravit majitelé pozemků. Jestli to znamená, že už je okolí vrbětického muničního skladu bezpečné, to zjišťoval kolega Luboš Dostál. Obyvatelé okolních vesnic se už nemusí obávat výbuchu ani nenadálých nočních evakuací jako dřív. Nicméně tady v areálu dál pokračuje odstraňování následků explozí z roku 2014. Já stojím u brány bývalých muničních skladů u Vrbětic. Toto je jediná cesta, kudy se dá dostat dovnitř a taky ven. Do jižní části už smí majitelé pozemků. Musí se ale vždy podrobit policejní kontrole a nesmí žádným způsobem omezovat pohyb a práci policie, případně hasičů a záchranářů. Od začátku prázdnin dostalo 120 majitelů zpátky do užívání asi 700 parcel. To znamená téměř polovinu území, kam do té doby policie omezovala přístup. Ve vzdálenější severní části areálu dál pokračuje ohledávání druhého epicentra výbuchů. Pyrotechnici tam sbírají munici rozházenou a poškozenou explozemi. Teď v létě se to děje ve dvousměrném provozu, to kvůli co nejlepšímu využití denního světla, které je pro tuto práci velmi důležité. Část munice pak odjíždí k likvidaci do vojenského prostoru Libavá na Olomoucku. Kusy, které jsou natolik poškozené a natolik nebezpečné, že se nedají převážet, ty pak pyrotechnici likvidují přímo tady v areálu v dočasné trhací jámě. Zásah policie ve Vrběticích by podle vedení policie Zlínského kraje mohl skončit v první polovině příštího roku. Jestli to bude v zimě anebo až v létě, zatím není jasné. Záležet bude na případných komplikacích, zejména na počasí, zejména na tom, jaká bude zima, kolik napadne sněhu. Co do počtu obětí, nebyly výbuchy ve Vrběticích až tak mimořádné. My jsme se podívali na to, kolik podobných incidentů se stalo za posledních 20 let a nebylo jich málo. Většinou šlo o nehody ve zbrojovkách. Nejhorší byl zřejmě výbuch v areálu pardubické firmy Explosia v dubnu 2011. Zahynuli 4 lidé, 9 dalších se zranilo.
Přesnou příčinu neštěstí se dosud nepodařilo určit. Lidé z Květné ale proti samotnému muničnímu skladu nic nenamítají. Dokonce by ho chtěli zachovat. Proč? Na to se znovu zeptám starosty pana Petra Škvařila. Pane starosto, je nějakou výhodou mít muniční sklad v obci? Tak je to určitá výhoda, když se to správně vezme. Samozřejmě přinese to pracovní místa a není jich málo. Tady v regionu to přineslo několik desítek pracovních míst. A druhá věc je ta bezpečnost regionu. Je tady přece jenom větší koncentrace bezpečnostních složek a dnešní doba už není taková bezstarostná, jak byla dřív. Jak třeba funguje spolupráce s armádou, kterou byste tady zažívali dlouhá léta předtím, než přišly soukromé firmy se svojí municí? Výhodnost tady byla v tom, že armáda poptávala různé služby, které obec pokrývala svými lidmi, svou technikou a bylo to velice dobře zaplaceno. Byla to hlavně doba, kdy bylo jinak v regionu málo pracovních míst volných a nezaměstnost tady byla plně vysoká. Druhá věc je, že spolupráce s armádou jako organizací byla vždycky na vysoké úrovni a obec ani občané si na to nikdy nestěžovali. Pokud se náhodou něco našlo, tak se to vždy vyřešilo ke spokojenosti obou stran. Pane starosto, děkuji za rozhovor. Armáda přebere muniční sklad v Květné k 1. lednu 2019. Vznikne tady standardní vojenská posádka. Tři ze skladů navíc budou sloužit složkám integrovaného záchranného systému pro případ mimořádných událostí. Na viděnou.